Město Jihlava vyzývá své obyvatele ke klidu. Po výhrůžce Ruska, které uvedlo do pohotovosti jaderné zbraně, zahltily české úřady, včetně města Jihlavy, četné dotazy na možnosti ukrytí obyvatelstva. Desítky lidí telefonují na magistrát a žádají adresy protiatomových krytů v krajském městě. Město prosí, aby lidé zbytečně nepanikařili. Česku žádné reálné jaderné nebezpečí v současnosti nehrozí. Město také aktuálně žádnými oficiálními úkryty nedisponuje. Podle mluvčího radnice je v Jihlavě jeden z původních krytů civilní obrany provozován pouze jako turistická atrakce připomínající studenou válku. Policisté na Vysočině vyšetřovali v lednu a v únoru letošního roku 687 dopravních nehod, což je o 45 dopravních nehod více než za první dva měsíce roku 2021. Při letošních dopravních nehodách zemřeli 4 lidé. V sobotu 2. dubna proběhne jarní největší dobrovolnická akce Uklidíme Česko, zaměřená na úklidy černých skládek a drobného nepořádku z přírody, měst a obcí. Zájemci o uspořádání úklidů mohou na stránkách projektu uklidmečesko.cz zadávat své akce, kterých je zaregistrováno v tuto chvíli bezmála 2000. Organizátoři přihlášení do 15. března dostanou nejen užitečné rady k plánování i propagaci svých úklidů, ale mohou si také zažádat o pytle a rukavice, tričko a samolepky pro účastníky. V balíčku obdrží i limitovanou postavičku legendárního igráčka. Společná vstupenka umožňuje 12x navštívit krajem Vysočina zřizovaná muzea i galerie. V letech před covidem byla vstupenka hojně využívaná. Pandemie a opakované uzavírání institucí ale způsobilo pokles v jejím prodeji i návštěvnosti. Vstupenka je nyní k dispozici ve třech variantách. Plné vstupné za 120 Kč, zvýhodněné vstupné pro děti, studenty a seniory za 60 Kč a vstupné pro celé školní třídy za 300 Kč. Tyto částky jsou garantované pro celý rok 2022. Vstupenka není vystavena na konkrétní jméno a příjmení a tak ji lze půjčit či věnovat přátelům, nebo ji naráz může použít více osob, přičemž za každého člověka bude označeno jedno pole. První dva zápasy čtvrtfinále playoff šance ligy ledního hokeje se hraje Horácká Slavia na domácím ledě, a to ve čtvrtek 10. a v pátek 11. března. Cena za vstupenky na zápasy playoff se nezvýší a zůstane stejná jako v základní části. Beze změny zůstanou rovněž začátky domácích zápasů. První buly tedy padne vždy v 17 hodin a 30 minut. Následující dva venkovní zápasy vychází na 14. a 15. března a případný rozhodující pátý zápas čtvrtfinále by proběhl 17. března opět na zimním stadionu města Třebíče v KHNP aréně.